Tak, začínáme, tak tady. Já jsem tady, Patrik V1, já jsem vlastně taky ze studia ze studia, jak se to jmenuje, Fusikoviny. Já pomáhám, já jsem z Miners 889, ale já jim pomáhám a já dělám tutoriály na GameMaker. Teď dneska začíná nový tutoriál, který bude kratší, protože já teď za chvilku musím něco udělat a dneska bude tak 15 minut, příští, to bude dneska jen seznámení. Dobře, GameMaker je to program na tvoření her, je to docela lehký program, tady sice ten nejnovější je jenom anglicky, česky to nečekejte, bohužel. A já mám standard taky. Některé věci, které tu budeme dělat, musíte dělat jen ve standardu. Prostě do standardu to nejde. Některé budou první tutoriál na light verzi a potom i na standard. Tak třeba já, no standard, tady to je napsáno. Tak já prostě, tak tam dějte. Tady máte různé složky. Tady máte různé obrázky, tak vidíte, tak tímhle to asi dáte to tu jako novou hru, otevřete už existující, uložíte a tohle si postavíte tu hru jako .exe, jako exe table, nebo jak se jmenuje, jako třeba Minecraft.exe. Tak prostě takhle a tohle je, že to dáte na web, na jakýkoliv web budete chtít. Tak tady tohle je zapínání normálně. Takové, že když máte hru hotovou, tak si můžete zapnout. Ale nebude to zapnout, když tam neuděláte ani jeden pokoj. Tohle je v debug modu. Já musím takový udělat. Já takhle s tím budu dělat. Ten na YouTube natáčím. Jo, ty můžeš skládat? Naučíš mě to? Tak jo. Dobré, Jsem zase zpět, tak nic, takže. a potom ty webovky uděláme, jo, někdy. Tak teda, já jsem zpátky a tady máte stránku, na které začínáme, dobře. Tak vidíte, tak tady je, že si vytvoříte nový obrázek, vyberete si nějaký obrázek, co tady mám, to jsou základní obrázky z toho, třeba nejvíc využívám tyhle, ty jsou nejdůležitější, tady máte panáčky třeba, vidíte, já vám ukážu nějaké, tady, vidíte, si můžete vybrat panáčka, udělat si hru prostě, tady to můžete to vycentrovat, uložit, editovat a tak. Potom tímhle vytvoříte hudbu, tam si vyberete hudbu, no nic, tohle je to již lehké. Potom vás někdy příště si něco řekneme o tomhle, ale ani já nejsem úplně lepší s těmihle 4 věcmi. A zbytek je dobrý. Tohle s tím pomůžu tak důležité něco, protože to bylo takhle seznámení, no nic. Tak teď, dějte, load sprite, tak začneme třeba něco dělat, dějte, tak, nebo dějte, tak můžete vymazat. Počkejte, jenom si to na chvilku stopnu, protože jsem si trošku zpět. No nic, takže začneme, tak jsme dál u toho tutoriálu, tak já vám třeba ukážu základní věci teď. Najdeme si nějaký obrázek, třeba tady. Karty, to ještě ne, to nic. Tady Maze, Platform. To je s vámi dějte. Tady chodící panáček, pojďte dopředu, takhle různě prostě. Sranda. Je to takhle. Ale zatím si vybereme jen takového obyčejného základního panáčka. Tady. Dáme třeba doktora. Máme doktora. Musíte vždycky do toho centrovat. Můžete to dát, ale nemusíte, podle toho, jak to budete dělat. To si potom vám vysvětlím někdy. Tak potom tady tak OK. Tak máte vybraný obrázek. Tak. Musíte vybrat více obrázků, ale vám ukážu zatím, co to, tak dějte. Tak tady si vyberete obrázek, tady musíte kliknout na to, ten obrázek a teď dějte. Vyberete akce, jakože třeba, tady dám K-Press a tady dám left, K-Press, right, up a K-Press down. Dobře, tak a tohle je takové lehké, takhle, dějte. Tak doleva, to si vyberete
rychlost, speed, tady si to vymažete, dáte si rychlost, dáte relative. To se může, ale i nemusí, podle toho, jak to bude fungovat. Já vždycky dám relative, tak dějte up, takhle nahoru. Vidíme na jednom videu, sranda, ten chlapek řval jako baba. No nic, to nebudu řešit. Tak, teď dolů, jedničkou, relativně. Tak, teď jsme udělali takové jakoby základ. Teď si najdeme nějakou zeď. Půjdeme úplně dolů, tam jsou zdi. Takové, tam je wall block. Tady. Centrujeme. Když to máte centrované, tak můžete tak, okay. Tak, a teď dáme nový objekt a tady musíte zaškrtnout solid. Bude to takový jako solidní objekt, který bude jako to. A vždycky, čím chcete, aby to bylo víc vepředu, tak uděláte jako minus. Tak já udělám třeba, aby tohle bylo... Tohle vlastně můžu nechat, to potom udělám třeba potom. No nic, takže udělám add event, collision. Co teď dělám? Ne, to, tady u tohohle. Takže to je solidní objekt a teď dějte dáte collision with object 1 a dáte bones against, tak a musí dát precisely nebo not precisely, to je a solid object. A teď, když si najdete třeba nějaké pozadí, dáte background, vedete třeba nějaké pozadí, třeba já vezmu hnědé. A teď si tím udělat opoj. To se trošku failil. Objekt si tam. No, si tam někde background. Tady si vyberete pozadí. Tohle máte celé to pozadí. Tak si sem udělat třeba takhle. Když držíte shift, tak můžete prostě kreslit, jako nějaké kreslení, prostě to mě baví, strašně to sranda. Jak to kliknete pravým, tak on si to vymáže. A teď vezmeme panáčka a umístíme ho přesně tady. Tak a teď to vyzkoušíme. Kládá se. A když si to jen takhle prostě vyzkoušíme, dějte. A jo, a ještě musím dělat jednu věc. Tohle objekt dělejte. Tady dáte keypress, no key, když nemáte žádný, tak si to musí prostě zastavit. A on se to prostě zastaví, on to jde žádný. No tak to jsem vás nevychytal. Jenže případ vyřešil obyčejný strážný strach, který vám tady mazí kafe. Mimo Balavaj. Věděl jste to, že ho jsem proto teď chci, abych se šel do místa. Trestná ochráně. Dolů. Zprostě uškrtil bez světování. Až si budeme jistý, že se ještě do pakele Roberta. Tak a teď dáme skateboard, no okay. Tak tohle a mat. Teď si to vyzkoušíme, teď to už mělo fungovat normálně. Co? Já jsem u toho doprava asi dal nahoru, jo. To je tvůj trapas. Trapas fail. Tak. A můžu chodit dopředu, dozadu, nahoru, dolů. Půjdu takhle, dopředu a dozadu, nebo spíš doprava a doleva. Teď to vypneme. Teď se koukneme, tak a teď dívejte. Na takový začátek, tady jsou vlastně takové jakoby kontrolky, to nic, to jsou věci, které se tam dají přidávat. Já vám někdy ukážu tutoriály, kdy vlastně bude, jakoby, jak se to jmenuje, že budeme prostě mluvit o těch modifikacích a jak je nainstalovat. No nic, dneska je to pro dnešek všechno,
Doufám, že se vám tutoriál líbil. Doufám. Tak zatím čusky.